Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbus a vítám vás u dalšího videa ze hry Steel Division 2. No a máme tady teda pokračování kampaně Baranovice, nevím jak se to jmenuje, Baranoviče by to mělo být. No a v minulém epizodě jsme teda tady zahájili docela útok, zničili jsme tady jednu jednotku a další dvě jsme dezorganizovali, což je výborný. No a nepřítel je teda ve významných ztrátách a do toho postupujeme tady k letišti. Což se jim asi nejspíš brzo stane osudným. Tady ještě můžeme sem, toho využiju. A teď jim teda zabráníme nějakému dobrému ústupu. No a přemýšlím, co vlastně dál by to tak chtělo udělat tady. Tady jsme tak nějaký dezorganizovali, ne? Co si pamatuju. Tady asi ne, no to je jedno. Tady ti jsou taky už dezorganizovaní. A tady si pamatuju, že nějací byli. Asi už jsou pryč, zmizeli. Dobře, takže já to zrychlím a předám jim tah. To teď bude nejlepší asi. A uvidíme, co oni teď tady vymyslí. Hele, tady je už ten čermen je desorganizovaný, což je super. Takže budou přicházet o další a další věci teď. Tady je ten tank. Snaží se zdrhnout, nenecháme ho samozřejmě. Tak, výborný. Takže. Semhle. A to je teď zatím všechno. Tady třeba vůbec není o čem. Tady prostě zlikvidujeme tady tyhle ty. Tady už byli v Ačku tady ti, to mě děsí. Já bych tam neměl nic moc úplně dobrýho. Proti ním na nasazení, takže to tady posuneme jenom. Tady jsme teď mohli napadnout, tady je ve fázi A, tady ti mají nějaký to. Dobře. Ty už tady nemůžu ale vysílat letadla. Oni tady mají tohle totiž. No na vás taky dojde, nemusíte se bát. Tady by měli ti Maďaři, jo, Maďaři se metou. Maďaři metou, takže my pometeme taky dál. Počkat, jak to uděláme s těma Maďarama. Kam vlastně chci jít? Já půjdu tady tak. Tady ti půjdou sem. A ten tank bude místo nich tady. Tady půjde taky posila a já tady vyšlu ty Maďary tady do té díry. To je geniální strategie. To jsem zase jednou taktik. A já bych chtěl tady těch za ty 50 asi, protože já bych potřeboval něco protileteckého. Něco protiletecký. Tady máme protiletecký. To je za těch 50 dořitě. No jinak tady nic protileteckého nevidím. Ne, není. Tak co je za těch 50? Tady tak něco za 50? Aha, tady jsou dvě za 50, tak to jo. Tady za 20 ještě jedna. To bych mohl lepnout někde tady, že? Tady někde, tady bych to mohl lepnout. Což úplně nevím, jestli chci. Nebylo by to asi špatný, protože tady budu taky potřebovat posily hodně rychle. Takže tady lepneme tady ty. A tady půjdeme rychle dál. Nebudeme to nějak zdržovat. Tady jsme nechali dva, jak vidím. Takže rychle pošleme taky dál. A jinak tu nic nemáme, doufám. Ne, všechno už je přesunuto. Takže dobrý, no a ještě napadnu toho Shermana tady. Tak dobrý, já stálo vám to za to jako, tady ten útok, stálo vám to za to. Oni už nebudou mít letiště vlastně za chvilku, takže o to jim jde, už to chápu. Takže tady jsme se bavili, tady těch jsme se zbavili taktéž. Tam za chvilku dojdu. A tady dál budeme pokračovat v útoku. Výborný, tady se nám fakt daří jako. Tady budeme pokračovat. Nehodlám to nějak zdržovat. Prostě hned dál. Tady budeme totiž přesunovat jednotky sem na obranu. A pak se uvidí, co teda dále. Teď by tady mohli být tady třeba. Lepší místečko takový. No a jinak. Jinak jsme prakticky asi ze vším pohli, ne? A. Co tady na ty? Tady nic. Co tady mě napadlo? 85 mm kanóny by tady proti nám stály. Jinak by proti nám stály 76. 76 a nějaký protitankový, to jsou 76, že? 76 a 57. Ty jsou nebezpečný, plus tu mají kaťuše. Těžko říct, jestli to risknout, neriskovat to. Ještě jich potom měl možnost zaútočit na ty Shermany tady.
Jenže tady nemám nic úžasného proti němu, úplně k nasazení. Mám tady 75. A potom mám tady tohle z toho a oni by tady měli mraky pěchoty a mraky tanků. Se moc nechce, měl bránit, prostě můj cíl je udržet brančichy, které jsou tady. Takže jako, co tady zkouším vůbec? Prostě asi dáme jim další kolo, bych to tak viděl. Keep them away from Baranovici for one more day. Much needed supplies are being brought up. Dobře. Kde útočí, jo? Jsem teď nepostřehl. Oni nakonec zautočili první, jo? Kdo se toho bude účastnit? Z začátku jenom jedna pěchotní divize. OK, chápu. Mají auta, mají defense. Docela velká pěchotní divize, teda se toho bude účastnit. A naše menší jednotky, dobře. Ještě tady dáme do Bčka nějaký. Tady já naštěstí pro nás. Naštěstí pro nás tady nemají protileteckou obranu, takže já teoreticky. No, mám z toho trošku obavy, aby nás nechytili, to by byla škoda velká. Myslíte, že nás chytnou tady tak? Kde to je? Ty vago, já to nechci riskovat. Vůbec se mi to nechce riskovat, nevím proč. A ještě do fáze C vyšleme tady tyhle ty a zkusíme teda tyhle. Ne! Co mi to stálo? Dvě letadla, to je dobrý ještě. No dobře, co se dá dělat, chytli mě. Takže to tam začal, ale budeme tam mít ty tanky. Ve fázi B přijedou další posily a ve fázi C přijedou tigry. To by mělo být bez problému. Nebo jako bez problému, mělo by to být, no mělo by být, ale nejspíš nebude. Nevadí. Uvidíme, hele to je SS Tigr, mají tady SS značku. Takže jsem zvědavej, co nás tady čeká a co nás tady nemine velice. Takže tank, tank. Kavalerie, kavalerie a tady kavalerie. Manuál deplo... Oh, to je pro nás docela ale výhodná bitva, jak svin tady tohle. Tady ta rovinka je pro nás velice výhodná, no. Zatím výhodná, takhle to spíš nazvěme. Zatím je to pro nás výhodná bitva, protože... Máme tanky první, oni ze začátku tanky mít asi nebudou, si myslím. Ale bude pro nás důležitý umístit tady všechno možný. Mám jenom 40 bodů do začátku, takže s tím taky musím počítat. Defense samozřejmě nemám žádný. Jeden. Dva. To zkusíme udělat tak, to bych to zkusil. Jako, aby jsme to tady fakt měli bezpečně bráněný. Jen to bude drahý, teda hodně. Bude to hodně drahý pro nás, což není moc dobrý. Už nejsou velící tanky, tak to bylo rychlý. Tak to bylo hodně rychleji, protože jsme o velící tanky a uděláme jednu změnu. Čtyři, nebo pět dokonce, si nemůžu ani dovolit ani za nic. Takhle není problém, po třech není problém, ale čtyři si prostě nemůžu dovolit, na to nemám finance. A jak vidím, ani na tři nemám finance. Takže to uděláme úplně jinak. Ale mám to docela vymyšlený. Jak tady jsou čtyři, jak je to možné? Aha, nejsou dobrý. Tak. Všude ještě dáme vždycky štuha, který je protipěchotní. Aby jsme byli schopni to jako fakt udržet. Další bychom mohli umístit tady. A tady. A ještě jedny bych dal. Tady. A tady. Dobrý, tady jsou štuhové, OK, OK. A ještě můžeme teda vyslat nějakou pěchotu. Tady se třeba tady vůbec nebude pěchotní bitva, tady tohle to. Ale jsou místa, kde ještě bude pěchotní bitva, což je třeba, no dáme tam kulomety, budeme dávat především kulomety. Protože jak vidím, tak tady se to bude docela hodit a první rozdělíme ty místa, které pro nás budou nějak důležitý hodně. Že by jako bylo fajn tam mít ty jednotky. Tady tak, prozatím. Launch battle, oni z začátku budou mít jenom 20 bodů, což je 20 jednotek. Když to vyšlo na jedno místo, dobře, věřím, že by to mohli zvládnout, ale chápem se, o co jde. Příliš nevěřím, že mají nějakou šanci na průraz, protože máme tady dobře umístěny ty naše jednotky.
Takže tomu příliš nevěřím. Zrychlíme to, potřebuji co nejvíc víc bodů. 6 bodů dostávám, oni dostávají 3 tady do začátku. Což je dobrý, pro nás to 2 tanky. Já z začátku budu posilovat pěchotu. A uvidíme, o co tady půjde. Klid před bouří typuju. Tak. Vyšleme pěchotu další. Jedny kulomečíky sem. Jak říkám, z začátku ty kulomečíky budu pušovat. Tady jeden. Tady a tady. Ještě mám body, výborně. Tak, tady za ty body už ale pořídíme normální jednotky. To je věc, aby mi taky nechyběla, že jo? To je bylo nepříjemný. Zpevníme tady obranu. A tu také. Takže už jdou posily, tady jsem se na to úplně vykašlal, jenže tady úplně to nejde, no. Hodně, hodně špatné místo pro štugy, jak vidím. Přesuneme se sem. Pro jistotu. Tak, dostal jsem další 6 bodů. Což znamená, že můžeme sem poslat další posily. Kde bych to chtěl lépe ubránit? Tady by to chtělo... Tady by to chtělo nějaký panzeršreky. Tady taky vyšleme lepší pomoc. Tady to taky chtělo nějaký ničitele tanků. Se vždycky popletu. A třeba ještě sem. A budeme takhle postupně zlepšovat tu obranu. To bude pro nás nejlepší. Teď už budu mít krásný info o tom, kde co je. Což je super. Si naběhnou do míst, který mají mít. Ještě tady by to chtělo dát lepší obranu. A tady dáme ještě kulomet, tady dáme kulomet. Něco vzali, ne? Objective lost. Který? Tady ten. A, už postupují teda i zde. Tady bohužel pro ně už hodně pozdě, no. Toto se jim... Počkat, mám jaksi... Ole. Mám jaksi moc bodů, jdem to využít rychle. To se hodí. Tady ty ale ne. Tady ty to jsou moji. Tady ještě umístíme, tady umístíme. A tady umístíme, tím by tady měla být obrana vyřešená. Další obranu ještě vylepšíme teda zde. Tady pošleme kulomečíka, tady pošleme kulomečíka a tady pošleme kulomečíka. A ještě mám 5 bodů, což je super. Tak to mě nepotěšilo ovšem. A jinak to tady držíme. Tady nemají moc šancí jako na vítězství, takže já jsem tady docela v klidu. Takže uvidíme ještě, jak se tady dál bude vyvíjet. Dobrý, tady jsme úplně vyhnali třeba. O, hele, přestřelka. Dobrý, vydrželi jsme. Takže žádný strach. Tak. Kde by ještě chtěla vylepšit obrana? Tady v té fázi, tady v tom místě. Jdeme na to. Kulomečíci ještě jsou, takže tady hodíme jednoho. Jednoho hodíme tady. Jednoho můžeme hodit sem. Ale už nemáme kulomečíky. Vypadá to, že kulomečíci došli. Co se dá dělat? Tak ještě vylepšíme obranu teda tady, aspoň trošku. A potom už budeme vysílat teda tanky. Už opravdu. Tak by to mělo stačit bohatě. Tak, teď fakt už jenom šetříme, nic jiného.
Tak by to chtělo vyslat ještě opraváře. To ničemu nevadí. To zase dáme na zrychlenou. Už mají Major Defeat dost později. Takže už rozhodně potkáme jejich tankové armády, kterých bude hodně. Tak, první místo, kde vylepšíme naši situaci, bude tady. Tady ne, ale tady taky. Ty, oni nás tam furt bombardujou, když jsme jedi. Dobrý, tam jsme je docela rychle sundali a tady dostali zase přes držku totálně. Tak, za 8 minut. Počkat, tady už jeden den. Takže uděláme další věc. Jedno sem, jedno sem. Tady jsme teda připraveni tak nějak s obranou. Tady furt zkoušijou, to asi nějak neovlivním. Počkat, další, už jsme dostali další posily, teda si můžeme dát. Takže sem jedou jedno, sem jedou dva. Takže vyšleme ještě jedny sem. Ještě jedny sem a ještě jedny sem. Za chvilku je tady nepřítel, takže uvidíme, jak to bude. Tankovej nepřítel konkrétně teda. Takže jsem hodně zvědavej. Blitz pošleme pryč. Není důvod to tady nějak uchovávat. Fáze další je tu. Máme 26 bodů, výborný. Ale hlavně, co máme, tak je, že došly posily teď. Takže když tak, kdyby začali někde hodně postupovat, vyšleme tanky a dobrý, teda tanky. Vyšleme pěchotu do těch míst, kde se to hodně zvrhává. A budeme cajk. Tak, tohle se to dá teda kompletní vylepšení už. A podíváme se, jestli tady ještě něco třeba nevymyslíme. Já bych třeba ještě tady poslal takhle z dva tanky. To mně připadá jako docela chytrá věc. Protože oni někde můžou začít postupovat, to se může stát docela jednoduše. Tak ať jsme na to připraveni. Už jsou tady zas. Jejich tanky jsme ale ještě nikde nezaznamenali, což je zajímavý. Jo, už jsme zaznamenali. Dobrý, instantně mrtvo. Štuch v prdeli. Sherman v prdeli, dobrý. Tady ta bitva bude nepříjemná pro nás, podle mě. Teď se bude střet prakticky už všude. Střílíte přesně, ty vole, to je úžasný, fakt. Tady dostáváme. Ale to bude způsobeno tím, že tady budou dva tanky. Jinde, a ztráty teda jinde. Tady jsme skoro přišli o tank, tady jsme v pohodě. Ztráty jinde jsou zatím v pohodě, tady by to chtělo... On to nevidí, on to blbý. Tady na to vidíš, ale podpoř to. Tady ale už jdou posily, takže dobrý. Tady jsme to, tady už umřel taky tank. Dobrý, tady dostali. Tady to bude velká tanková bitva, jak vidím. Která teda bude mít ještě nejspíš nějakou dohru. Tady jsme přišli o obranu už. Což není moc příjemný. Nějaký tank zničen, zde se mi zdá, že padl tank. Na nás tady střílí něco, co nevidíme, což je super. Stáhneme se. Není důvod, aby jsme tady přišli o život. Scheiße,
letět. Dobrý. Zatím se nám daří to držet, tu linii. Dobrý, a jsme stihli to tady toho zachránit se. Tady dostal už další. Tady dostal taktéž další. Počká, ale máme docela dost bodů. Tady už začal zahájit taky postup. Něco rychle vymyslet. Raz, dva, tři. Tady to vypadá, že to je blbý. A tady to je taky hodně blbý. Takže tady pod kopec taky vyšleme nějakou, jestli ještě štuhy máme, a tak ty jsou takový neefektivní. No, uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. I se štuhem určitě bude něco vyčarovat, a ještě tady štuk 3F, co si. Tak, no a teď je tu další otázka. Vylepšení obrany v dalších místech, protože nepřítel se blíží. Vytáhneme pancerschrecky. A jinak to máme docela dobře pokrytý, co máte vy? Aha, teď ale nemají pancéřovky. No a tak daleko doufám se nedostanou jako. To byl velký neúspěch. Tady to nemá cenu vysílat, sem to pošlu. A ještě, tady by to spíš šel Panzerschreck, no zatím to necháme. Co jde tam, to já nechápu. A to je asi jedno. Dobrý, tady máme ty naše štugy, které to tady, tady jsme je docela zlikvidovali teda. Zdá se mi, že tady to nezvládli. Ale vypadá to na naše tankové vítězství. Jako nechci jásat, protože se zatím nic velkého nestalo. A furt dostáváme. Teď teda zahajují bitvu tady. Což tady jim to taky moc nejde, takže dobrý. Teď mentál. Tady jsme zahájili další přestřelovanou, dobře. Nádhera. Tak tady máme především štuhy, takže to bude zajímavý. Nepřítel postoupil v prvním místě. Jenže tady asi budeme schopni ničit, možná. Ty vole. Dobrý, tady se nám jinak daří. Jinde jsme zastavili prakticky kdekoliv. Tady to brzo začne ta palba. Tady jsme přišli o jedny, jo. Počkej, už se toho děje moc, už klid zase, už se toho děje moc, tak. Tiger kumpanie. Jeden, dva, tři. A velitelský. Oni mají letadla, kurva. Tam se ještě nic nestalo, počkat, stop. Ty tygry už asi nestihnou zasáhnout do bojů, takže ono je to prakticky jedno. A ještě tady bych asi vyslal, nebo kam bych ještě vyslal. Tady to ještě drží, jo, tak sem vyšleme. Jeden velitelský a jeden, dva, tři. To bude stačit prozatím. Dáme maximální rychlost. A na to, jak se to tvářilo zoufale, to nakonec asi nedopadlo vůbec špatně. Ty hade. Feind direkt vor eigener Stellung.
Rod 6, kampfbereit. Co, kde se stalo? Jo, tady teda zahájili svůj vlastní útok. Gute Arbeit, Richtschütze. Ale zatím je vytlačujeme bez problému. Za minutu je konec. Podle všech informací. Jeď. Jak mi zkusili sundat ty tigry, hajzlové. Oni vějou, co je drahý. Oni to moc dobře vějou. Už nic nestihli. Major Victory, úplně epicky jsem to zahrál. Nádhera, povedlo se mi to. Tady z toho jsem mega rád, že tady jsme odrazili tento útok tankama, to bylo i bez letectva. Ztratili jsme teda dost štugu, ale jejich ztráty jsou významně větší. Štungešic útočné dělo zafungovalo a dezorganizovaný budou dost jednotek, dost. Dost dezorganizovaných jednotek to vyplivne. Takže super. Zrychlíme to. Uvidíme, jestli ještě někde se hodlají zaútočit. Já si myslím, že už to prohráli, že už moc šanci nemají totiž. Tady je další dezorganizovaná už. Tady prchají z nějakého důvodu. Což je zvláštní při nejlepším. Tak. Tady asi není moc co vymýšlet. Tady to už stále bude účastnit víc lidí. Toto je na prd skupina, ta je spíš obraná, tady ta maďarská. Toto je lepší. Není to pěší jako pěší, je to pěší jako pěší, takže na prd pro nás asi. Toto by neměla být pěší jako pěší, ne, to není pěší jako pěší, takže dobrý. A tigry máme, tady ještě rozhodně využijeme. A ještě využijeme jednu pěchotu a bombardéry. To mělo být epický vítězství, tak uvidíme. Jo, mají auta, už jsem se lekl. Kolik budou mít do fáze A? 3. Takže 60 bodů, oni budou mít 20 bodů do fáze A, což je nic pro ně, že jo. Plus tam nebudou mít žádný defense, takže měli bychom mít docela v pohodě. Ale člověk nikdy neví, že jo. Takže manuál. 1, 2. 1, 2, to je zase ta rozlehlá, jo, to je zase ta rozlehlá. 1, 2. 1, 2, otázka, jestli nám vůbec vystačí. Jo, v pohodě. 1, 2. Launch battle. Auf der Suche nach Beute. Zu Befehl. Tady rovnou ale musíme vysílat, jo, to jsou Maďaři, hele. Aha, to jsou docela dobré jednotky, ty maďarský. Oni jsou obsáhlí hrozně. Tady rovnou vyšleme jednotky. Dále jednotky vyšleme rovnou sem a sem a sem. Musíme postupovat trošku s rozvahou, protože jinak to dopadne špatně. Označil jsem, jo. Má jenom 20 bodů, na to s tím já jako počítám. A tady nezautočíme hned, to by pro nás bylo blbý. Tady se musí postupovat hrozně blbě bez nějakých tanků a tak, jenom s pěchotou. Tady se to musí bránit i hrozně blbě, když jsme tak u toho. Dobře, už vidím místa, kde to bude chtít podporu. Elle, Giro,
ti hadi. Stop, stop, stop. Tady se dějou nebezpečné věci, tyhle, tak to mě pojebali, ale. Krůky letn. Iván halott. A szakasz felsorakozott és készen áll. No nepotěšilo to. Tady je k tomu ještě k tomu další. Jo, měl jsem s tím počítat, jak to budou hrát ti šmejdi. S tím jsem teda měl počítat. Dobře. Taktika bude jiná nyní. Mi vagyunk a felmentősereg. Rosszul néz neki, ha túl korán érkeznék. To mě teda lecos vysvětlilo, tady ta událost. Dobrá. Budeme to teda prorážet trošku jinak. Sem vyšleme jedny, abych vždycky si dozvěděl, co tam je v tom místě. Tady vyšleme dva. Tady vyšleme jednoho, tady vyšleme jednoho. Tady a tady. Tak on se jednoduše dozvím, co tam vlastně teda před náma je. Ještě by to teda chtělo... Zde a zde. Tohle to mi dáte nějaké lepší zkušenosti. Tady vyšleme Panzer 4H, tady nás úplně zastavili tady v tom místě. To mě třeba nepotěšilo vůbec. Orončáro. A 30. évüket túlélő huszárok seggfejek. To je maďarština, to je hrozný. Igen, uram. Tak, budeme pomaličku postupovat. Výborně, máme základní informace. Kde mě zničili? Aha, aha, aha. Dobrý, máme základní info teda. Se na ně tady vytáhnu s dvou tunovkama a uvidí ho hned, stačí toho loket. Je to mám, ten bombregiment. Tady budou padat docela velký bomby, stáhneme se. Jeď, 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 jeď. Vystupuj, vystupuj. Jedny jsme dostali. Další nakonec taky. No jo, vole, vy jste jasný. Tak, už víme o dalších. Tady jsme to nakonec dobili. Po pár bojích, takže dobrý. Výborně, tam jsme se jich zbavili. Jinak se nic neděje. Morfiumra van szükségünk. Prakticky nic. Takže se tam můžeme vyslat posily, doufejme.
Zjistíme zase, jak daleko můžem. Rabe 4, warte auf Einsatzbefehl. Tady na toho, jen z toho. Tak, teď bych udělal další věc, a to je přísun dalších posil, a to sem. Sakryš, to mám tak malý, ty jednotky. My byly slíbeny velké divize. Sem bych mohl vyslat. Sem bych zkusil. A tady taky. Proč ne? Zase to zrychlíme trošku. Uram, igen, uram. Uram, igen, uram. Mokoi ele. Dobrý, tady dostali teď přes držku. Stop, potřebuji to stopnout na chvilku. Tady tak. Tady ještě chvilku. Tady to už taky můžu vysypat. Tady to můžeme sem. Tady ti doufám, že budou něco odstřelovat. Uvidíme. Isten szerelmére! Morfiumra van szükségünk! Utasítás? Morfiumra van szükségünk! Oni mi ve fázi další neměli nic mít, doufám. Tak uvidíme. Vyšleme další pěchotu. Ta je hodně postradatelná, to je na ní to výhodný. Ona se dá prostě dobře postrádat. A jinde už to budeme mít všude. Už mají minor defeat, prej. Co se stalo? Jo, jasný. Tady toho jsme si vědomi. Tady vyskočíme. Tady těch se asi už zbavíme. A pošleme další tank, Destroyer Batalion, tady. Tady se rovnou můžeme přesunout. Stresuje, že něco tady. A tady je taky furt hajzlík. Szakasz felsorakozott és készen áll. Válasszon célpontot. Tady už jsme ho měli zbavit, tak doufám, Iván, že to vyjde. Hurá. Tady něco je nebezpečného. To je víc jak jasný. My vagyunk a felmentő sereg. Rosszul néznek ki, ha tady pokračuj. Ty se taky zatím pokračuje, což je v pořádku. Tady můžeme taky trošku dál postoupit. Tady bude přestřelka jak svině. Ruskik előttünk. Készüljenek a harcra. Ruskik előttünk. Teď bylo fajn, když jsme se dostali tady a odřízli jim tu cestu. Doufám, že tam je nějak zničíme už. Tady pokračuje bitva, už mají major defeat za minutu, dobrý, teď jsme vyhráli.
Další fáze, jenže ani jedné straně tady nic nezíská už. Ruský kelődünk, készüljenek a harcra. Počkej, radši to zůstane, ať to tady fakt nemůžou používat tu cestu. Huszárok készen létben, uram. Tady teda zkusíme se posunout ještě. No a vyhráli jsme Major Victory. No a tady to můžeme ukončit. Takže krása. Krása, nádhera. Jen tak dále. Za jaký ztráty? Ztráty skoro nic, no. Dobrý. Za to, kolik jim toho tady zas umře. Je to docela dobrý deal. A nejlepší na tom je, že ještě můžu rovnou udělat tohle. A prakticky se zbavit tady celé jedné armády. Počkej, mohl útočit i tady na to? Tak to je dobrý. Beru. A tady toho se taky nikdo nebude účastnit, tak to je hodně dobrý. Tak ti přišli prakticky o všechno právě teď. Hlavně my už jsme tady tak na tom dobře, že už budu moc vyslat dál tady ty. Jo, a tady ty jsme taky mohli zničit. Tak co, jde to? Jde to. Tady jsou taky dezorganizovaní, jo, a tady teda tady taky pokračovat už. Tak, už mají letadla, tím pádem nepotřebuji protileteckou obranu. Skvělá to věc. No ale tady to s tím budeme teda pohybovat až v další epizodě. Takže tak, všem děkuji za sledování, budu rád každý like, odběr, komentář, no u dalšího videa. Čus.